Takže ještě jednou hezké odpoledne a já bych poprosil všechny, kteří jsou přihlášeni v kategorii odrážedla a těch nejmenších cyklistů, mají poslední šanci přesunout se na start, doufám, že už tam všichni jsou. Podívejme se ještě na to, kdo bude závodit, takže v kategorii děti do 4 let na kolech to bude s jedničkou Gabriela Sivá, s dvojkou Marek Jakubec, trojka Amálie Novotná, čtyřka Filip Fučík a pětka Jakub Krakovič, ten je z Tišnova. A ostatní z Kuřimy v kategorii odrážedel s jedničkou Štěpán Životský z Drásova, s dvojku má Petra Machotková, trojku Viktorie Cholková, čtyřku Emma Gazárková, pětku Elena Sandlerová, šestku Eliška Špičková a sedmičku Nela Johaníková. Všichni ostatní jsou, pokud mám dobré poznámky, s Kuřimy. Na prvním místě bude s číslem 6. Eliška Špičková na první místo, Eliška Špičková na první místo s číslem 1 Štěpán Žácký. Tak se čtyřkou na čtvrtém místě, to vyšlo hezky, Eva Gazáková i se svým tatínky, pokud bude po něm, tak to bude jenom vyhrávat tohle závody. Jsou to o páté místo mezi, to už je rozbrudko, takže s číslem 3 na pátém místě. Výborně. Vidím to dobře? Nevím to, tak pleť, šlápni na to, pleť. Pleť, už na to všichni vody čekáme. Výborně. Na jednou se pleť. Musíš pleť, pleť. Pojď se podívat, co tady je, podívej se, co tady má. Šlápni sem cenu. Podívej se, on je na to. Dobře, nečet, prvnitelný. Cena. Jo! Zatleskáme, nehanovaní klopka. Máš největší potlesk. Aspoň druhé nebo třetí kategorie dětí do 4 let na kole. Ještě jedna lehko. Tartovací listina s jedničkou Gabriela Sivá, dvojka Marek Jakubec, trojka Amálie Novotná, čtyřka Filip Fučík a pětka Jakub Krakovič. A z času 3 se blíží do cíle a cílem projíždí Amálie Novotná na první místě. Cílová fotografie, protože ten souboj mezi Markem Jakubcem. Mezi Markem Jakubcem. A teď je čas na to, aby další kategorie děti 5 až 6 let s rodičem i už pojedou tradiční malý okruh jedenkrát. Malý okruh pro letošek zůstává stejný, jako byl vždy, čili po cyklostezce kolem Lip na Malhustovice bude ručního potoka a potom po asfalce zpět. Ještě poslední výzva, kdo tedy chce absolvovat závod pro děti 5 až 6 let za doprovodu rodiče, ať se dostaví na start. Závodníci nestihnou dorazit včas, takže závod může být odstartován. A já budu pokračovat, čili z Televítka Mateo Isever, 14. Aneta Dutková, 115. Teodor Kerschner a 116. Lucie Svobodová. A odstartujeme závod dětí 5 a 6 let v metrovi rodičů. Tak si to chce následně podal. Jak se podporou naše malé, když ne už nejmenší jezdci se zavrát. No a první závodnici kategorii 5 a 6 let se blíží do cíle, takže podívejme se, jak to všechno dopadne a zdá se, že na prvním místě dorazí s číslem 104. Matouš Jakubec první,
Na druhém místě sportuje s číslem 101. Jirek Vermouzek. Čau, Jirečku. Pojď dál, ještě kouzlo. Pojď dál, můžu přijít ostatní a nesejmou tě. A na třetím místě s číslem 118, jestli vidím dobře. Vidím dobře, je to Šimon Dvořák, třetí. Šimon Dvořák, 118, se 115. Theodor Kirchner a za ním se 106. Amálie Novotná. 109. Petrojka, 103. Jestli se dělám dobře, Lukáš Vítára se 112. Následně Štěpán. A já 116. To je Lucie Svoboda, 117. Ada Vyhaník, 108. Následuje Marie Večera. A už přijíždí ti, kteří o první místo ani neusilovali. A máme tady se 102. Jirka Dvořák. Jirko, jak se ti jelo? Špatně. Odkaže špatně. Protože to bylo moc dlouhý. Tak musíš víc trénovat, co? Trénoval jsem, ale bylo to moc těžký. Nevadí, bylo to tady netěžký. Příští rok přijedeš zase? Jo. Výborně, tak to byl Jirka Dvořák. Příští rok ho tady máme zase určitě. Už bude daleko lepší. Tak začneme od sedmého místa. Sedmé místo Nela Johaníková. Takže to byla sedmá Nela Johaníková. Na šestém místě Elena Santlerová. Elenko, tak pojď taky. Na pátém místě Viktorie Chulková. Vicky, kde seš? I s tatínkem? Nebo s maminkou? Tak prosím Viktorii Chulkovou. Jo, už je tam, výborně. Na čtvrtém místě Ema Gazárková. Zatleskáme Emičce. A fotka na stupni vítězů. Na třetím místě Petra Machotková. Petru, Petra, rovnou na pevnu, správně, výborně. To byl ještě větší úprk než na tom odrážedle. Na druhém místě jediný v celém soutěžním pelotonu Štěpán Živocký. A na prvním místě vítězkou této kategorie se stala, prosím, fanfáru. Eliška Špičková. Rovnou doprostřed na ten nejvyšší stupeň a ředitel závodu a předseda cykloklubu kuřenského Pelst Hardbikers předává ceny. Uvedl ty, od kterých máme ceny pro naše závodníky, takže kromě města Kuřiv nám přispěl Sport 95 a čokoládu na Fikar. Takže ještě jednou přejdu na výsledky. První Eliška Špičková, druhé Špičky, třetí Petra Machotková, čtvrtá Eva Dováková, pátá Viktorka Polková, šestá Elinka Santlerová, sedmá Nela Johaníková, fotografie. A takže na pátém místě se umístil Filip Fučík. Tak Filipu, pojď. Takže čtvrté místo, Marek Jakubec. A pojďme na stupně vítězů, takže fanfára. Třetí, Jakub Krakovič. Na druhém místě Gabriela Sipa. A vítězkou se stala na stupeň nejvyšší vystoupí Amálka Novotná.
Andrea Procházková. Na druhém místě Lucie Svobodová. A na prvním místě vítězkou kategorie dětí 5 až 6 let s rodičem se stává Amálka Novotná. Na třetím místě Šimon Dvořák. Na druhém místě Hinek Vermouzek. A teď poprosím vítěznou fanfáru. Na prvním místě kategorie dětí 5 a 6 rodičem Matouš Jakubec. Šimon Dvořák, Hinek Vermouzek a Matouš Kubec. Nejrychlejší a nejšikovnější v kategorii dětí 5 až 6 let. Pro Šimona Dvořáka, Hinka Vermouzka a Matouše Jakubce. Ještě fotky z vítězů. A předžáků a kategorie dětí 7 až 8 let.